Nehledě na válečné hrůzy, které několik posledních let sužují oblast Blízkého východu, se nám v syrském Damašku dochovala jedna z nejstarších stále stojících mešit, která je ikonickou památkou islámského umění a architektury. Představuje ale tato stavba skutečně počátek nové kulturní epochy spjaté s nově se rodícím náboženstvím? Mešita v Damašku byla postavena na počátku 8. století za vlády chalífy Al-Walída I. Nacházíme se v době, kdy prorok Mohamed je téměř 80 let po smrti a islámský chalífát se rozpíná od Pyrenejského poloostrova až po řeku Indus. V této době se uvnitř chalífátu do jisté míry stabilizovaly vleklé spory o následnictví a dynastie Umájovců, která se dostává k moci, tak může uvolněné finanční prostředky investovat do monumentálních stavebních projektů, do luxusních rukopisů Koránu nebo do ražby mincí z úryvky náboženských textů. Je to právě toto období vlády dynastie Umájovců, která je zcela zásadní pro formaci toho, co nazýváme raně islámská vizuální kultura. Díky tomu, že se nám mešita do dnešního dne dochovala v téměř původní podobě, je pro nás jedinečným příkladem toho, jak vlastně vypadaly první velké kongregační mešity. Dá se ale v tomto případě mluvit o něčem zcela novém a zcela jiném? Mešita samozřejmě musela pojmout celou komunitu věřících, a to zejména při společné páteční modlitbě, která je jedním z tzv. 5 pilířů islámu. Zároveň ale plnila funkci jakéhosi rituálního, urbanistického a společenského centra. Mimo modliteb zde chalífové nebo jejich zástupci diskutovali nebo oznamovali důležitá rozhodnutí, která se týkala života celé muslimské komunity. Jako nový stavební typ si samozřejmě vyžadovala i řadu nových prvků, které se v průběhu času staly jakýmisi konstantami a objevují se v celé řadě pozdějších mešit. Velkou modlitební síň obklopovaly štíhlé vysoké věže, takzvané minarety, ze kterých muezíni svolávali věřící k modlitbě. Samotná modlitební síň pak byla jakýmsi uceleným prostorem, který na rozdíl od židovských synagog nebo křesťanských kostelů nebyl výrazněji členěn. Jediné liturgické vybavení pak tvořil tzv. Minbar, obdoba kazatelny, ze které imám vedl páteční společnou modlitbu, a tzv. Mihráb, výklenek, který určoval směr modlitby k Mece. Pokud se ale blíže podíváme na architektonické řešení umájovské mešity, její dekorace, použité techniky nebo materiály, tak se setkáváme s celou řadou známých prvků, a to nejen z předislámské kultury Blízkého východu, ale celého Středomoří. Modlitební síň předstupuje široké atrium s drobnými stavbami, které sloužily k očištění těla. Neboť jak ukládá Korán, věřící musí k modlitbě přicházet očištění. Atria však byla běžnou součástí monumentálních veřejných budov, a to jak v kontextu světské, tak církevní architektury Římské říše, a naprosto běžně se s nimi setkáváme už u raně křesťanských bazilik. Jednalo se o velmi důležité prostory, které nejen spojovaly různé části komplexu dohromady, ale zároveň bývaly i takovým místem setkávání pro všechny členy komunity věřících. Při pohledu z nádvoří si nelze nevšimnout určitých podobností mezi fasádou umájovské mešity a mozaikou paláce ostrogolského krále Teodoricha, která se dochovala na zdech kostela San Apollinare Nuovo v Raveně. Vzhledem k tomu, že se předpokládá, že tento palác je kopií císařského paláce v Konstantinopoli, je pravděpodobné, že i mešita v Damašku se přímo či nepřímo odvolávala na palácovou architekturu hlavního města Byzantské říše. Ještě větších podobností si pak můžeme všimnout v pojetí rozsáhlé mozaikové výzdoby, která původně zdobila mešitu v interiéru i v exteriéru, ale dodnes se dochovala pouze na stěnách nádvoří. Na zlatém pozadí jsou zde vyobrazeny nejrůznější druhy architektury, malé domy, kolonády, pavilony nebo bohatě zdobené paláce, které jsou umístěné na břehu řeky a doplněné o vzrostlé košaté stromy. Samotná technika mozaiky na zlatém pozadí je jasným odkazem na Byzantskou říši a podobné výjevy nacházíme úplně běžně na zdech nebo podlahách křesťanských kostelů. Stavby bohatě zdobené perlami a drahými kameny jakoby z oka vypadly obrazům nebeského Jeruzaléma, které jsou součástí mozaikových dekorací kostelů v Římě a v Raveně. Přeze všechny podobnosti si ale můžeme všimnout jednoho poměrně zásadního rozdílu. Absence vyobrazování lidských figur a zvířat. Takzvané hadísy, psané komentáře k textu Koránu, uvádí, že jakékoliv vyobrazení lidské postavy nebo zvířete má potenciál k vdechnutí života a tím pádem je vlastně napodobením aktu stvoření. Toto je ale výrazný zásah do práv a autority Alláha, jediného legitimního stvořitele.
I z tohoto důvodu se později dekorace posvátných prostor omezovala pouze na nejrůznější variace ornamentálních motivů a prominentní postavení získala také kaligrafie. Nápisy, které velmi ozdobnou formou zachycují textové úryvky z Koránu, se objevují na drobných předmětech i v monumentálních dekoracích. A písmo se tak do jisté míry stává obrazem. Je tedy Damašek na přelomu 7. a 8. století místem střetu civilizací? Zřejmě ne tak docela. Takzvané islámské umění sice přichází s novou stavební úlohou, mešitou, ale v jejím pojetí navazuje na formy existující a známé, přejímá je a pracuje s nimi do jisté míry vlastním a inovativním způsobem. Umájovskou mešitu, tedy spíše než místo střetu civilizací, můžeme vnímat jako projev kulturního prolínání a vzájemné tolerance.